Martin, jste v plném přípravném procesu na novou sezónu, ale blíží se zajímavý turnaj Mountfield Cup s velice zajímavým obsazením. Jak se na to těšíš? Tak určitě po té příprave se každý hráč těší konečně do těch zápasů a my se na to můžeme ještě víc těšit, že se můžeme stretnout s takými mužstvami, jako přijdu, a každého hráče to určitě jen těší. Ty už jsi v minulosti nastupoval proti špičkovým týmům z kontinentální hokejové ligy, kdy jsi oblékal barvy bratislavského Slovanu. Jak na to vzpomínáš, na tu dobu? Tak určitě bylo to pěkné období, ale to je už dávno za nami, ale určitě jako na tyto zápasy se těším. Nějak extra speciálně, ale můžeme se komfortovat, myslím si, že s takými top 5-7 ústami, čo jsou v KHL, čiže uvidíme, jak na ta špička Evropy je a jak jsme na tom my, ale hovorím, UFA s Omskom jsou na lade už skoro měsíc, my jsme druhý týden, čiže určitě to bude znát, ale myslím si, že se s tím dobře popasujeme. Dá se o těchto dvou týmech říct něco specifického, i když se samozřejmě částečně proměnil od té doby, když jsi proti ním nastupoval? Tak každému to tak polovice hráčů se vyměnilo, ale každý rok bojují o špičku KHL, čiže jejich rozpočet a i možnost těch hráčů je vždycky nakupí asi těch nejlepších, čiže můžeme očekávat jen z jejich strany jen špičkový hokej. Pro tebe to budou první zápasy v barvách Mountfieldu. Navíc si přišel z Pardubic a Pardubice jsou také účastníkem tohoto turnaje. Těšíš se na svůj první zápas proti svému bývalému klubu? Tak hlavně se těším na ty předošlé dva, ale vlastně ty zápasy, které budou předtím. A Pardubice máme až na konci, čiže uvidíme, jak zahráme ty prvé dva. A v Pardubici by mohlo být taky vlastně vrchol toho turnaje pro nás, ale toto budem počuť asi celý rok, že ak sa na tie zápasy teším, ale neviem, no, zažil som to z druhej strany a teraz to opäť zažijem z druhej strany a myslím si, že do každého zápasu treba ísť naplno, či to bude s Pardubicami alebo s niekým iným, ale uvidíme, jak to pojmu fanúšikovia už teraz v príprave, takže tešíme sa na ten zápas všetci. Jaký to je pro hráče v príprave? Nejsou to zápasy o body, je to vlastne, nechci říct přátelák, ale takové srovnávací utkání před začátkem sezóny. S jakým takovým přístupem do toho jdete, do takovýchto zápasů? Tak myslím si, že po té přípravě je každý hráč nabudený na 100%, čiže tam si nemyslím, že bychom išli do toho, jak do připraveného zápasu. Každý se na to těší, každý o to půjde naplno a či už v našem ústve, alebo v jejich ústve je více hráčů, kteří vlastně bojují nejen o zmluvy, ale i o místo v té zostave, čiže tam si myslím, že se půjde na doraz v každém střídání. Bavili jste se o něčem ve stylu výsledku na Mountfield Cupu? Myslím si, že ještě nie. Hra se první zápas až piatok, čiže určitě něco, možná nějaké slovo k tomu padne, ale zatím jsme to ještě nepreberali. Dobrý, díky, ať se vede.